Znám a koukám. Chci spíš něco na ten můj obor, na tu preparaci. Dělá to pár lidí v republice, vůdle tu práci, takže je to takový dost... vzácný povolání. No, nevím, myslím si, že bude zajímat třeba, co mě k tomu vedlo, že jsem se stal preparátorem. Cítím se normálně, těším se docela.